Ahoj, vítám vás u dnešního videjka ze Star Stable. No a máme tady další nakupovačku. Já jsem přemýšlela, mám, nemám, mám, nemám. Je, že ti Belgici jsou prostě miláčci. Jo, tady si můžete všimnout. Tady toho já jsem si teda koupila za kamerou. Koupila jsem si za kamerou na Manuela celkem tři koníky. Za tu dobu, co tady se teď nahraju. O, vlastně čtyři. Čtyři, ježišmara čtyři. Ošítila jsem vás o čtyři koníky. To je prostě neodpustitelný a proto si jdeme teď udělat nakupovačku, <laughs> abych vám to vynahradila. V dnešním videu bych chtěla pozdravit Juli, Terku, Andy, Gapču a Jasmí Skiky. Přesuneme se teda do Murlandu na bazar a uděláme si nakupovačku. Uděláme si radost ještě tady, protože jsem tady začala s kamarádkou aktivně hrát. A Uh, ať, no ať je co trénovat, prostě ať je co trénovat, ne jako že by toho bylo málo, ale prostě jdeme nakupovat. <laughs> uh, začneme asi tady možná s výřádkama, já mám pocit... Já, já jsem tady ještě nenakupovala, ježiši tak nakupujeme, pro boha živýho, nakupujeme. Hele, koupím si tu ještě flekatý čuňo, koupím si tu růžový čuňo, koupím si tu... Mm, asi spíš tohle čuňo srdíčkového uh, srdíčkovýho lachtánka, klidně tady z toho lachtánka, vezmu si tady toho černýho lachtánka, vezmu si to s vokem, s monoklem. <laughs> vezmu i tohohle, vezmu i tohohle, já nevím, já třeba dělám chybu, ale že nemám místo inventáři. No, pokračujeme v kresto Bereme zase tady z toho, bereme tady toho s flíčkama, bereme tady to s flíčkama a tam ty tady asi nechám. As, asi jo, uvidíme. No a přesuneme se na koníky. Já bych tady... A počkat, začneme dneska lipicánkem. Jo, začneme lipicánkem. Já si tady koupím tohohle fešáka hnědýho, který dostane tuhle tu fjordí hřívu, protože tam mu strašně sluší. Ale nemám vybraný jméno. Takže pojďme zkusit něco... Hele, této. Bude to, bude to potato. Co vy na to? Bude to potejto prostě. Bude to brambora. Bramborka jede domů. No a teď bych chtěla ještě jednoho koníka takhle s tím ocáskem. A já nevím, jestli mu dát bobíky, nebo jestli mu dát takhle nechat rozpuštěnou. Asi spíš tu rozpuštěnou možná, ale vůbec nevím, kterýho. Já jsem si, když jsem si kupovala lipicánka, nebo když jsem si šla kupovat prvního, tak jsem chtěla prostě bílýho, protože mm, to je taková ta klasika, ale nekonec teda vyhrál tadyhle marci, marcipánek. A teď já nevím, já nevím. Tady to už mám na Němcích. Mám teda tady toho tady, a přemýšlím teda, jestli si nakonec fakt jako nevzít i tady toho, protože mě se strašně, fakt jako strašně líbí. Víte co, asi si vezmu přece jenom toho bělouška, ale nevím pro něj jméno. Byla by to Klisna a byla by to Heaven, takže kupujeme Heaven a přesuneme se na dalšího koníka. Tak, tady na tom účtě můžete znát mýho Morgánka Kingdoma z Walking Dead a já mu potřebuju koupit nějakou slečnu. Tady tu teda mám na Němcích, mě se teda fakt jako strašně líbí, ale... <laughs> ale chtěla bych teď někoho trošku jinýho a možná přemýšlím, že bych mu teda koupila tuhle s tu hnědou. Takže já ji nechám normální hřívu asi. Ty že bych jí dala možná. Já jí, já jí dám copánky, hele. Já copánky moc často nedávám. A tady si myslím, že bychom jí mohli dát. Mně by se pro ní strašně líbilo jméno Šiva, která byla vlastně taky z království. Byla to ta tygřice. Pochybuju, že něco jako Šiva tady bude. Mm. Takže, tak, nakonec teda po hrozně, ale fakt jako hrozně dlouhým přemýšlení jsem vybrala pro koníka jméno Jade. Uh, nedokázala jsem tu z těch jmen složit nic, co by um, patřilo zase do Walking Dead. A k tomu Morganovi já prostě chci uh, něco z Walking Dead. Takže nakonec jsem vybrala jméno Jade. Je to teda podle charakteru Jadis a já jsem teda nějak jako v rámci možností spokojená a posílám do stáje. OK, teď se přesuneme na Belgiky, protože frýsáčky tu mám skoro všechny. A tady já si koupím tentokrát teda hlen z toho. Hřívu zatím nechám tuhle a vidím v ní klisničku, a vůbec pro ní nemám jméno, takže budu chviličku asi tady klikat. Možná to Lost Grace se mi líbí. Zní mi to fajn, takže kupujeme. Ale stále ještě nekončíme, protože... <laughs> protože... Jo, vlastně tady toho mám, to jsme si kupovali z Drejly. OK, takže, takže, víte co, já si vezmu zase kravičku, já, mi se strašně líbí, já jsem si teď kupovala na Němcích, vezmu si ji i tady a přemýšlím, že bych kravičce dala možná i copiky, a jo, dáme, dáme copiky, hele, dáme kravičce copíky. bude to klisna, vedle na Němcích mám hřebečka, robina hůfa, tak tady to bude klisna a bude to vodní kapka, tak uh, nadpověďte se mě, proč. Já vůbec nevím. Bylo tam water něco, tak jsem tam jenom přepsala to Drop a <laughs> kupujeme. A toto vypadá spíš pro mě na hřebečka A Coco Smoke zní velmi zvláštně, velmi, velmi zajímavě, <laughs> ale dala bych mu jméno. Mm, koník se bude jmenovat Flash. Takže Flash jde dostáje. Tak a teď teda přichází na řadu tenhle grošáček, který ho mi vybírala na Němcích Danielka a tady by se mohl jmenovat Bubble Guardian. <laughs> Ale Bubble by se možná jmenovat mohl, jenom prostě čistě Bubble protože to, on to má tak se na to grošování, ne jako ten uh, jako ten lipicán. A vypadá to jak bublinky, takže to bude prostě bubble. A bude to třeba valášek tentokrát, takže bubble jede domů. Bubble nebude mít potomky, je milý to. No a teď to je běloušek, hmm, který se mi teda strašně líbí taky. Takže vezmeme, ale to bude zase asi klisná. No, tak týhle krásce, nakonec teda vyberu jméno Arctic Aura. Uh, jedeme domů. Tohle teda koníka mám a já teda, když už jsem v takové fázi, že jich mám jako dost a chybí mi jich málo, tak prostě vezmeme to všecko. Tak, Faray. To je ale hrozně zajímavý jméno, necháme to být, jenom přijedíme na hřebce. Uh, farej. Fárej. Jo, jasně, budeme fárat. <laughs> ale, ale jo, ale, ale jo, necháme to tam, je to zajímavý. Tak, teď to máme tady toho krasavce, který jsem si kupovala na Němcích i jako prvního. Tak, teď mi tu vyskočilo Ground Main, když jsem tak jako klikala na Randomy, takže já si myslím, že by to mohl klidně mít. Takže ground main jede domů a je to hřebeček, OK. No a poslední belgi, která který mi chybí, je tenhleten. ten. se mi líbí asi ze všech nejmíň, ale teď v tuto chvíli, jako on se mi i na začátku líbil nejmíň. Potom jsem ho viděla na nějaký slečně na šampu a říkám si, ty, ale on není vůbec špatný. A teďko zase ní koukám a říkám si, ale je jakože až jako na posledním místě z těch všech. Každopádně jméno zkusíme zase takhle generátorem. Kikejs. <laughs> to zní dobře, to zní dobře. Bude to balášek a jedeme domů. No a já bych teda dnešní videjku ukončila, protože koníky jsem v rámci možností vykoupila, jak bych si přála. No, koupila jsem jich trošku víc, než jsem si přála, ale, ale to je jedno. Každopádně v tuto chvíli tam není žádný další kůň, po kterým bych teď nutně prostě toužila, ale je možné, že když přijdou stejný plamena zase do slev, takže třeba změním názor a ještě si půjdu nějaký potom dokoupit. Ale v tuhle chvíli fakt dalšího nepotřebuju. Já se s váma dneska loučím, moc krát, děkuji za zhlédnutí. Pokud se vám videjko líbilo, tak budu ráda, když dáte vědět lajkem a komentářem. Pokud ještě nemáte odběr, nezapomeňte si to zkontrolovat, protože YouTube maže některé odběry. Tak uh, budu ráda, když mě podpoříte odběrem. Už nás je krásných 7000, za což vám strašně děkuju. A už dokonce ve statistikách uh, odběratelé předběhly neodběratelé, takže vám neskutečně moc děkuju. Já už to dneska nebudu zdržovat, mějte se krásně. Ahoj!